Vítejte u slavnostního bloku 27. Ještě dej den, ještě dej večer, rozdávají se dárky, tak si taky rozbalíme. Několikrát mě psali dva fanoušci, kteří mě podporují, líbí se jim moje videa, tak bych je chtěl pozdravit. Falcon a Golf, hoši, zdravím vás. A nadále se dívejte na moje videa. A co by byl štědrý večer bez koledy, tak vám teďka kousíček jedné zaspívám. Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal, koledu přichystal, koledu přichystal. To by mohlo stačit. A víte co? Přejdeme na dárky. To je nějaký lehký. No, vypadá pěkně. Opravdu vypadá pěkný ten dárek. To je nějaká krabice, jí to říkám. Ale, co to tady Ježíšek nechal? Tisícovečka. Tisícovečka. Děkuji. Já jsem byl hodný. Rozbalíme si druhý dárek. Tento větší. Jako je za ní tu. Ten ostrý předmět ani potřebovat nebudu. Ale klávesnice, ale jsem musel být hodný. Velký unboxing. Jo, krásná, zalepená. Někdo si možná vzpomene na unboxing té paměti DDR2. Já vím, že se smějete. Ježiš, to je pěkné. To je pěkné. To se bude psát pěkně. Byl nám tady ještě poslední dárek, tak si ho rozlouskneme. Tak. Unboxing opět. To je nějak zalepený. Už to vidím. Kvarník. Myš genius. Myška krupička. To krásné, že? Svlékneme do naha. Gameři. Konečně jsme si rozbalili všecičky dárky. Určitě jste byli napjatý, co si já rozbalím. Určitě pak nahrajte aj vy svoje video, co vy jste si rozbalili. I nadále si mě přidávejte do svých přátel. Ti, co mě ještě nemají v přátelích, ty mám na mysli. Mějte se dobře. Užívejte si krásných vánočních svátků a ještě zbytek štědrého dne. Snad vám při štědrovečerním jídle nezůstala kůstka v krku, abyste museli na pohotovost, abyste tenhle ten vlog viděli až v pozdější době, to by byla veliká škoda pro mě. Budu se už bohužel loučit. Už se budu loučit, nebo už se teďka loučím. Mějte se pěkně, zanechávejte mi přízeň i v dalším roce, protože opravdu příští rok budu dělat jenom 3 videa měsíčně. Pak, ale předtím budu mít pauzu od toho 2.1.2014 do 15.1.2014. V té době tam nenahraju ani jedno video. Napište mi do komentářů dole, jak se vám tohleto video líbilo. 27. díl, speciál. Mějte se. A ahoj.